No Safrble, co to tady máme? Co to? O, dobrý den, někdo tady rozjímá. Zdarec, zamávejte do vlogu, děcka, to je neskutečně, takhle dlouho jsme zase neviděli. Přátelé, kamarádi, vítám vás u vlogu, to jste nečekali, co? Tak jsme tady zas. Právě se nacházíme, přátelé, v Alicante ve Španělsku. Je to tu docela krásné, obzvlášť podívejte se tady na tu krásnou horu, já tu jsem se samozřejmě vyšlápl. Tady plážička, jo, není to tady špatné. Tak přátelé, jsme tady s dalšíma updatama, jak se posouvá ta naše cesta. Dneska vydržte určitě do konce tohohle videa, protože ten hlavní důvod, proč tohle video točíme, je, že my potřebujeme se rozhodnout mezi Španělskem a Portugalskem. Teďka jsme byli v tom Portugalsku, bylo to taky neskutečně nádherný, jsou tam velká pro, jsou tam i nějaká proti. A my si potřebujeme ujasnit myšlenky, jak se orientovat, jestli teda Španělsko nebo Portugalsko v těchto dvou zemích, jo? Takže samozřejmě, jestli si pamatujete, tak i jméno pro dítě jsme vybírali velice moudře a chytře, velice kvalitní... Zdlouhavě, velice kvalitní systém. Tak teďka potřebujeme pořešit nějakým systémem vlastně naše myšlenky na Španělsko a Portugalsko. A budeme dneska to s Domčou diskutovat, možná se jí trošku porafáme, protože máme v něčem i jiný názor na něco, takže uvidíme, jak to dopadne, bude to live, ještě jsme to spolu nedělali, právě proto si říkám, vezmu tu kameru a vyřešíme to prostě před kamerou. Tak, takže to uvidíte v průběhu tohle videa. No ale když už tady máme vlogísek, tak pojďte s náma prožít. Když už máme tady tu kameru. Pojďte s náma prožít náš den tady v Alicante. Ano, protože o tom ty vlogísky jsou, že jo, takže vás dneska vezmeme zase s náma. Tak jdeme. A, tak jdeme. Jdeme do téhle krásy, malinko. Jdeme, jo, ty už jsi namazat? Ty bereš dneska taky foťák? Ty taky? Jo, on je hospitej. Je hospitej? Jo. Je hospitej, anebo rozbitej. Tak, přátelé, tady jsme vzali do krásného výtahu. Snad to teda zvládne. No podívejte, tady je rovnou krásný marina. My máme soukromý hotel, který je přímo jako u mariny a u pláže. Ježiši. Tady je holub. To je fakt holub. A žije? Jo, tady chilluje. Dívej. To je náš hotelík krásně. Tam je restauračka, tady bar. Tady další bar. Ty nechceš vyfotit? Jo. Tady mě vyfotil, tady takhle. Ježiši Kriste, co to je? To je pěkná blbina. Co jste to zase pořídili? Co to je za blbinu? Co to je za blbinu? Já myslím, že budeš vlogovat dneska. Já myslím, že budeš vlogovat. Už jsme řekli, že jsme v Alicante, řekli, že jo? Jsme v Alicante ve Španělsku. Ježiši Kriste. Takhle budeš chodit? Hele, děcka, řekněte mi, jak se vám líbilo Portugalsko? Pamatujete si Portugalsko? Ježiši. Co je lepší, Portugalsko nebo Španělsko? Tady. Ježiš, tady. Ani on vždycky řekne tady. Kde jsme, tak tam řekne, že tam je to nejlepší, takže to není relevantní, malinko. Co je lepší, Portugalsko nebo Španělsko? Tady. Já, Španělsko. Tak jasně, ty se budeš opičit teďka. Ty se budeš opičit po Anělsovi. Poslední říkali samozřejmě Portugalsko, stejně říkají, když přijedeme, já nevím, prostě do Bruntálu, tak říkají, tak je prostě tady nejlepší. Jo, no, kamkoliv. Oni jsou šťastní všude. To je dobře, ale to je super. Ta hora tady v tom Alicante je fakt jako super. Dává to tady takový zajímavý feeling, že to tady takové cool. No ale počkejte, i v tom centru je to fakt pěkný. Jo, je to pěkné, jako musím tady, říct, no, že to není typický pobřežní město a jsem velmi mile překvapená Alicante. Tohle je hospitý. Všechno je rozbitý podle malinky. Jo, máš tak pravdu, taky rozbitý. Samozřejmě to by nebylo Španělsko, kdyby tady neměli vodotrysk na kruháči zase, že? No oni jsme tady mají takový krásný, takovou krásnou promenádičku přímo v centru. Vypadá to tady podobně, úplně takhle si to pamatuju v tom ve Splitu, jak jsme tam vešli, tak tam měli taky takové ty palmičky krásně takovouhle vydlážděnou. To je moc pěkný. To tady mají takový v tomhle centru, tady mají restaurace, tohle se mi líbí tady. To je pěkné. Jako je to tady spíš takové dovolenkové v tom Alicante, jo? My už jsme tady, jak už tady jsme teďka díl dní, tak už víme, že třeba tady bychom nechtěli úplně žít, ale na dovolenku mi to přijde jako fajn. Je tam i ta hora, tohle, jsou tady superový restaurace, různý vyžití, jsou tady i dětský park, tam je pak vinopark, jako je tady toho spousta. Pláž mě trošku zklamala, ale to vám pak ukážu. Ale to je pěkné. To je pěkné. Selfiečko, víš, jak se dělá selfiečko? Musíš tu kameru na sebe takhle otočit, tak otočí na sebe a pak začneš natáčet. Otoč to na sebe a začni natáčet. No. Tak. jak to zahrál se mnou. Hej, dobrý. Jak to zahrál se mnou. A z tohohle jsi tak hotová? No, jakoby tady těch míst je tady víc, prosím nás. Není to jenom tahle, hned poučím.
ale prostě mi se to nevím, se, líbí, že se podívat, jestli to, baráčky. Nevím se podívat, jestli to teda sekvoje, jak ne, říká Domča. Ne, já tomu říkám. Nevím se podívat, jestli to sekvoje. Není to sekvoje. Ale jako, co to je, veď? Fikus? To je normální fíkus, to máme doma. To nám takhle vyroste? Co, ale jo, když si podívám na ty listy, fakt je to fíkus. No je to fíkus. Tak to máme doma. Ne, jsou sekvoje, to bude teď umět. Za pár stovek let bude taky z toho takový strom. Ty hovočky, nevím, potím. Jak se tobě líbilo, Domčo, Portugalsko? Třeba tady všude ve Španělsku, kdekoliv jsme byli na pláži, tak za váma chodí prostě ty prodavači, furt vám něco cpou, otravujou něčím a nemůžete si užít ten prostě klid na té pláži. Jako asi najdeš nějaký pláže, kde nejsou, jakoby nějaký zakopajší. Asi, no samozřejmě, ale jakoby v tom Portugalsku jsme na to nenarazili ani jako ani v těch městských vlastně, to je pravda. A ty nádherný, kde jsme byli prostě potom v té čtvrtí večer, to bylo úplně, ježišmarja, na to vzpomínám do dneška. Ty pláže jsou tam, jako to se nedá ani srovnat, ty pláže jsou tam dneska, jsou desítky kilometrů dlouhý prostě, jsou krásný, písčitý, velký vlny, jo, to já mám prostě rád. Hele, tady je další park, já to když tak na Instagramu v Highlights, jo, Algarve, jsem si tam mrkal, jsou neskutečné ty pláže, tam to je fakt se nedá srovnat, je to, já nevím, úplně ta příroda tam na vás, jakoby, úplně, no. A jenom sami tam prostě, jo, jako to bylo krásné. Tady mají mimochodem takovou ulici, jmenuje se to Mushroom Road a nevím vůbec, jako proč to tady je. Vyfoť nějaký ty turisty, Áňo. Řekni někomu, že ho vyfotíš. Máli! Jánka přitahuje pejsky. Ježiš, ten tě má rád, Máli. Ten tě měl takhle rád. Ježiši, kec. Máš tam mejdan? Je, tady mejda! No co to ta Domča tady zase narazila? Jako lotus. No jo, tak to aby jsme... Marzana, karamelika. Tak to aby jsme řekli příběh, jak jsme na tom, když jsme se včera poprvé vážili. Co ty na to? Co? No nedám jsme... si to, no. No, aby jsme řekli příběh. Přátelé, jsme tady už skoro 2 měsíce, je to tak? Ano. Každopádně včera jsme se teda vážili, protože jsme tady na hotelu poprvé objevili váhu. A Erik má o 1 kilo navíc. Za celou dobu prasáren, 2měsíčních prasáren, jakože fakt jako prasíme, jo, jsem přibral jenom 1 kilo. Ano. Ale já si Domčo myslím, že je to tím, že ty nechodíš na ty procházky jako já. Já si myslím, že to není pravda, taky jsem pár... 30 kilometrů si nedala ještě nikdy. To jsem nedala, protože... procházka je, že jdeš 5 kiláků, pak seš kafíčko, pak skočíš do obchodu a jdeš domů. Jo. Já jsem měl fakt 30 kiláků tam nahoru, obzvlášť v tom Algarve, jak tam byly ty hory, tak to mě fakt jako vyšťavilo na celý týden, to stačí jedna za týden. Já když jsem šla na procházku, tak začalo pršet, takže já jsem ani nemohla dát 30. No nicméně, přátelé, já jsem nabrala 5 kilo. No vidí to všichni, když stáš určitě blíž, takhle, počkej, 5 kilo. Prostě je to nespravedlivý, to není fér, jako, Erik 1, já 5, no. Jako a to nám rychle, a podle mě za týden už budu jako i nabušenej, počkej, čtu, já už jsem, čtu. Jakože uvědomujeme si jednu věc v tom Španělsku, že když Španělsko, tak Marbella, protože to ta má neskutečný, já nevím jak to říct, to se nedá vyjádřit, takový vibe jakoby, že prostě je to tam, nejde to vyjádřit jako, to člověk tam musí asi zajet, obzvlášť tom Puerto Banos, jak to tam je, tak se mi to tam prostě strašně líbí a cítíte se tam prostě jak dobře, no. To fakt fíkusy, jo, ale ty jsou teda obří. Dívej tamhle ten úplně... Cože? Jakože to mají fakt zajímavé, že takhle... Koukněte, tady jste uprostřed prostě paneláku. Tady byl nějaký paneláku. Prales a pak kolem toho postavili paneláky, nebo jak to tady vzniklo? Já nevím. Jakože... A tam je nádherná zase kašna, tamhle dívej. Jakože fakt, ježiš, to je obří ten strom. Samozřejmě kašnička nemůže chybět, že jo? No, tohle tady mají hezké, jakoby v tom Špáňu. Většinou mají tak, jakoby to prostředí hezky udělané. To jako se ním musí nechat. Hezké. Nevýhoda téhle pláže je, že je tady asi jediná v Alicante a je takhle narvaná, jo, je prostě... Co je ale zajímavý, nebo zajímavý asi je to známka toho, že to je tady udělaný, že je tady krásnej, fakt jemňoučkej píseček. No ale mně se nelíbí, protože cítím, jak je fejkovej. Jakože úplně jak tím procházím, cítím, jak je fejkovej. Portugalsko bylo krásně, tam se procházel, občas se zřízla nohou do mušle nějaký. Super. Ale bylo to přírodní. Tohle se mě nelíbí, jak je tady ta hora. Tam nahoře můžete i vidět. Tam je takovej hrádek Santa Barbara, teď nevím, jak se jmenuje, jsem tam byl včera, předevčírem.
No, ta městská pláž v Alicante mě moc nenadchla. Zaprvé je tady fakt hodně lidí, jako mega, jak vám to ukázal, ale tam většina Španělek neřeší moc vrchní díl plavek, takže nemůžu. A za druhé, nevím, jestli to byla náhoda, že včera, když jsme tam byli, strašně špinavý to moře, jako všude, jo, jsem tady procházel a než se dostanete dál, kde už to teda ten bordel není, tak procházíte fakt jako bordelem a není to vůbec příjemný. Pak přijdete na tu deku ulepený, tohle máte na sebe nějaký hnus, jako. Ta pláž tady není úplně cool, asi tady budou nějaký pláže, když někam zajedete. Možná bychom mohli zkusit zajet, tady je tramvaj za mnou, že bychom zkusili zajet trošku dál, myslím, že fakt v Alicante, přímo v Alicante, je jenom tahle pláž a jinak nic, jo, tam se jako nedostanete do vody, nikde jinde. A tam je taky jen malá pláž, tam jsem došel, ale tam vzadu by měla být dlouhá, tak zajedem tam tramvají. Jako jak v Marbeji, tak v tom Portugalsku, ty pláže prostě jsou strašné plus tam, oni jsou prostě desítky kilometrů dlouhé, i v té Marbeji, ona prostě se táhne strašně daleko, takže vy si tam vždycky najdete svoje místečko a neležíte tam nacapaný vedle takhle lidí, no. Což jako beru jako velký plus, že to pak ten feeling je z toho mnohem lepší prostě, že se cítíte fakt dobře. No, tak jsme se přesunuli tramvají, nevím kam, kde to jsme. Zdále jsme si pěkně nablin, docela hezká pláž tady kousek tramvají, no. To už je jiná, to už je jiný příběh, to už je to, co se nám víc líbí, no. Jo, že to teda, to je až tam dozadu. Co říkáš? Heboučkej? Heboučkej písek? Je to zase fake. Zase písek? Jsem z toho nechucenej tady. To je to mnohem lepší, viď? Mně přijde, jak kdyby vždycky ty kraje těch měst jsou vlastně nejlepší místo vždycky. Jo, je na ty hory tam. To je super. A pláž super, je široká prostě, vypadá, že je i daleka. To je až tam. Co? Ta pláž je až tam. No však jo, je strašně daleka. Jakože není to desítky kilometrů, jak tam, kde to máme rádi, ale aspoň je prostě docela dlouhá. To je teda jiná. Tak jsme asi soudili předčasně, Domčo. To je celý píseček tady. To je celý píseček tady. To je jak ve Fuengirole. To je pěkné. No škoda, že Alicante není v Andaluzii stejně, takže to ani nepřipadá v úvahu. Že Andaluzie je jediná šance v tom Španělsku, že tam mají aspoň nějaké ty úlevy. Ale na to, jak je dlouhá, tak stejně tu je jakoby dost lidí, když se na to podíváš. Ale protože to je fakt... Protože fakt těch pláží tady není tolik, no. Jako ten vstup je tady super. Pozvolnej, jenom píseček, pozvolnej. Vlničky nějaký, jo to. Ale ne, to je prostě. Je to dobrá pláž? Jo. Jo? Jo. Jo? Ale jo. Mají promenádičku okolo takhle. No, kako, není to tady úplně zlé. Že? Co? Ježiš, ty seš mokrej. Aňousi. Miluji vodičky, teplo. Tohle část Alicante je fakt pěkná, jako jo. Teda jestli jsem ještě furt v Alicante. Tady krásně pláž, tady promenáda krásná, jo. A tady nejezdí auta, ale je to cyklostezka, takže tady můžete na bruslích a tohle. To mi přijde jako ideální uspořádání. He, přátelé, asi jsme našli ten důvod. Domčo, co jsi to tady donesla? Tak to je, prosím vás, to je mražený jogurt, jahody a zase, hořká čokoláda. Tak si to zase vysvětlím. To je blbec, na to co žereš ty prase. Co, asi měl maso hovězí, co je? Jo, maso hovězí. Tak přátelé, jdeme na to, tady jsem to sepsal a jdeme na to. Seš připravená rozhodnout, která destinace z těchto dvou je nám bližší? Seš připravená rozhodnout? Jsem na to připravená. Seš připravená? Tak pojď nám vysvětlit. Ano, vysvětlím to, nebuj se, jdeme na to. Přátelé, než ještě začneme tady naše důležité rozhodnutí, jestli Španělsko nebo Portugalsko, tak si pustíme sponzora tohohle videa a pak budeme pokračovat. Jdeme na to. Tohle video je sponzorováno investiční aplikací Trading 212, která rozdává akcie zdarma až do hodnoty 2,5 tisíce korun. A to pro všechny, kteří si ji stáhnou a zadají v ní kód ERIK. Trading 212 je jedna z nejlepších investičních aplikací v Evropě, a to nejen pro začátečníky. Můžete zde velice jednoduše investovat do akcí a pro začátečníky je úplně nejvhodnější díky jejich velice jednoduché a přehledné apce. A jak teda dostat tu akcii zdarma? Postup je jednoduchý. Krok 1. Stáhni si aplikaci Trading 212. Krok 2. Zaregistruj se do Invest účtu. Krok 3. Vlož prostředky, minimálně 30 korun. Což je vtipný, protože akcii zdarma dostanete rozhodně do větší hodnoty než je 30 korun. A to jsou mimochodem vaše peníze, jo? To budete mít na investice, takže předpokládám, že si tam nahrajete i mnohem víc než 30 korun. Poslední krok. Zde v nastavení dejte použití promokódu a zadejte tam kód... Erik.
No a jakmile akci, kterou jste vyhráli, akceptujete, do 72 hodin pracovních ji uvidíte ve svém účtu. Pokud chcete ještě podrobnější návod, dám vám odkaz na celé video o aplikaci do popisku tohoto videa. Tak jo, přeju hodně štěstí, ať vyhrajete tu nejlepší, jako například tihle. A teď už jdeme zpátky na video. Takže, už jsi připravená? Takže přátelé, my si potřebujeme s Doučou prostě ujasnit, co je nám bližší v případě, že bychom se rozhodli tady na tenhle jižní Pyrenejský jako... poloostrov. Rozseknout, kterou z těch zemí radši. Ano, potřebujeme si rozseknout Španělsko a Portugalsko, aby jsme věděli, který necháme pak v té naší rovnici. Dal jsem tady teda věci, co jsou pro nás důležité a které si prostě obodujeme. Obodujeme si je do 5. Jo, 5 bude nejvíc bodů, 0 nejmíň, ať to není 10 asi moc, takže dáme 5 nejvíc bodů, 0 nejmíň bodů, postupně si všechno obodujeme a pak se podíváme, co vyhrává podle bodování. A ten bod se musíme shodnout. Nemusíme se, jo, musíme se shodnout. Musíme se shodnout. No tak, to je problém. Teda nahoře je teda Španělsko a Portugalsko, to je to, kde se rozhodujeme. Důležité je říct, že my se rozhodujeme zejména Marbella ve Španělsku nebo Algarve v Portugalsku. Jo? Budeme se bavit o těchto dvou lokalitách. Ve Španělsku nás ani nic moc jiného ani nezajímá, sice tady je to pěkný, ale jsme už v jiném distriktu, už to není ani Andalusia a to ještě horší pak s těma. Takže my chceme prostě tu Marbellu, tam jsme měli i ten nejlepší vibe. Tam prostě jsme to fakt jako cítili, jo, že to je super, máme tam ty školy už obejte všecko. Jo, takže za Španěl hraje Marbella a okolí a za Portugalsko hraje Algarve, což je jižní Portugalsko, což bylo strašně nádherný. Nám se tam líbilo u té Vila Moury, Kvarteiry, Vale de Lobo, jo, tahle část se nám líbila. Máme tady teda, rychle si to projedeme. Samozřejmě školy, důležité. Ano. Počasí, bezpečnost, zdravotnictví, letecká dostupnost, business příležitosti, vyžití a rozmanitost, pláže, promenáda, vibe, přátelskost, jídlo, ceny. Takže tohle jsou body, které si jdeme obodovat. A myslím, že jdeme rovnou na to, nebudeme už to obkecávat. Ještě ty daně ne? Daně neřešíme. Daně tam mám jako případně tady, abychom rozhodli pak v zemi, kde bychom tam chtěli žít, tak daně budou ovlivňovat. Ale když tam nechceme žít jako celý rok, tak je to jedno. Jo. Když tam chceme 5 měsíců, tak je to jedno ty daně. Chápeš? Jo, jasně. Takže jdeme to ohodnotit i takhle, kdybychom chtěli 5 měsíců jenom v Portugalsku nebo ve Španělsku, protože to my taky nevíme. Nám se líbí opravdu obě dvě. Tak jdeme na to. První bod školy. Kolik dáme Španělsku a kolik Portugalsku? Asi si myslím, že bychom to neměli úplně zdržovat. Dej mi tu fixu. Ne, ještě nic nepiš, musíme se shodnout. To se shodneme ve španělské škole, to je jasná 5. Je takhle. Takže španělské školy, teda respektive ty britský ve Španělsku, tady v Marbelle, který jsme si už i obešli, jsou jednoznačná 5, nejvíc bodů, protože jsou prostě absolutně top, úplně super, není tam co vytknout. Portugalsku bych ale dal Domčo, i když to jako máme zlý, že tam jsou taky, ale jejich rozhodně míň než v okolí Španělsku, jejich rozhodně míň. A taky, co jsme se shodli, vadilo by nám, nebo respektive nevadilo, ale mě by to trošku vadilo, že prostě by se musel Anjos učit portugalštinu a ne španělštinu. Je to tam tenhle bod, tam to je, no a to je v tomhle, jazyk. To je v tomhle. Je to jako... I když je ta škola jako britská, ale když je v té zemi, tak se vždycky pak učí ještě další jazyk, ten jazyk té země. A v té nám ta portugalština vůbec nesedla. To prostě... Je to hodně zvláštní jazyk. Je to zvláštní jazyk. Je to španělština říznutá z japonštinou. Jo, prostě to je... úplně tak hrozně. Není to prostě tak... Nám se strašně líbí španělština a i jsme byli jako... Jsme strašně namotivovaní se jí učit. My se strašně učíme a baví nás to s ní a mluvit španělsky a hledat si slovíčka a tohle. A strašně nás to baví se to učit. Já si myslím, že bychom mluvili skvěle španělsky za pár let. Ale u té portugalštiny jsme neměli žádný zájem se jí učit a jenom jsme měli anglicky, protože je fakt zvláštní. Jako. A já jsem dokonce si jako vybavím, že jsem jim říkala gracias, já jsem prostě úplně neuvídala, no, jak španělsky, jako, to mají obrigáto. Možná bychom na to najeli, ale prostě dávám ten bodík dolů, protože to není prostě ta španělština. Takže 4, jo? Dáme 4, jo? Okay. Ty britský tam jsou, ale tady vzhledem těmhle důvodům dáme 4. Jdeme dál. Takže počasí. Počasí si myslím, že tady není o čem. 5-5, ne, jako tam není o čem ani jedno. A není v Portugalsku to už jako trošku... víc teplo? To už trošku... Nemyslím v létě, ale přes ten rok. Česku, teď už 3 měsíce prší a ty tady řešíš, jestli budeš mít o 2 dny, jestli budeš mít 350 dní slunce nebo 340 dní slunce. Tak proč tam tenhle bod je, když chceš dát 5-5? Aby věděli, co nás zajímá, ne? Jako já jsem nevěděl, že dám 5-5, teď jsem se na to podíval a dám 5-5. Tam je skoro stejný počasí, tak jako, tam dej 5. Jak Marbe, říká se, že by tam mělo foukat, ale když jsme tam byli my, tak tam nefoukalo. Ale my jsme zažili i foukání v Marbeje, takže jako neřešil bych to, dal bych 5-5, to počasí je neskutečný, je tam prostě 320 dní, možná víc, v Portugalsku ještě 330 možná, slunečných dní v roce, je to prostě úlet.
miluju to, ty teploty jsou tam úplně super, jaro, podzim jsou úplně mua, total super, 5-5, to je úplně sen, okay. Jako, když si představím, že my ani nepoužíváme, teď až na hotelu máme klimu, my jsme ani nepoužívali klimu celou dobu, to je prostě úplně nejlepší počasí, kdy nemáš ani topení, ani klimu, prostě ten live je úplně super, žádný komáři, jo dobrý, 5-5, dáváme 5-5 počasí, tam prostě není o čem, obě dvě lokality jsou absolutní, Petelice. Další je bezpečnost. Tady to bude záludné. Marbella, na náš pocit, v nás úplně nevyvolávala pocit nebezpečí, ale komukoliv jsme o Marbella a konkrétně o čtvrti, která nás zajímá, Puerto Banús, řekli, tak nám všichni říkali, že opáje. Tak se ukřižoval vždycky. Maria, to je úplně prostě nejde bezpečnější místo na planetě. Nejde bezpečnější. Ježiš, ale prostě, víš, jako máme tyhle zkušenosti, že prostě vždycky, když jsme to někde řekli, i v tom Portugalsku třeba týpkovi, co nás ubytovával, ježiš, to ne, tam nechoďte, tam jsou teďka ty gengy a to. Prostě jakoby na tu kriminalitu u té Marbeji hodně lidí, jako. Jak kdyby mě nikdo nic takového neřekl, ani nevidím nic, žádný náznak nějaký kriminality. Bylo tam prostě jak v Praze, tohle. Jo. Je zas pravda, že my žijeme ten život už takovej, nejsme nějaký party, že bychom někde kaleli v noci a to jsou možná ty příležitosti, kde pak jsou tady ty věci, ale a nepřijde mi, že by to mělo být horší než v Praze. V Praze tě taky okradou ve 3 ráno, prostě na Václaváku, já nevím prostě. Jo. Takže jako nevím, ale rozhodně to teda nebude 5, jo, protože a i když já se podívám, mám nějaké aplikace, tak vidíte, Crime Index má Praha 24 a Marbella 41, vidíš to? Crime Index Praha 24, Marbella 41, Safety Scale Praha 75, Marbella 58. Jo, takže tady jde vidět, že prostě Marbella by měla být nebezpečnější trošku než Praha, což si myslím asi, že jo, to jo, ale my jsme tam prostě fakt nic nežili, takže ale pojďme se to srovnat s tím Portugalskem. No počkej. A chceš dát Vale de Lobos? No počkej, tak to... To je takový Pueto. Cože? Crime Index Vila Moura 16 versus Marbella 41 a Safety Scale 83 versus 58. No v tomhle Portugalsku jako si myslím, že je mnohem lepší, jo, to, i když tam zadám jiný města. I to Faro má prostě míň a to je velký, tam je to letiště, že jo? Lisabon? Mhm. Mnohem menší než Marbella. 29 versus 41, 70 versus 58. No, jako to je známý. To si myslím, že jsme to i cítili v tom Portugalsku, že tam je to fakt jako chill. Tam jsme byli celkově v noci na pláži, chodili v noci v uličkách nějakých a vůbec jsem jako neřešil nic. Jako, ne, že bych to řešil záměrně v tom Španělsku, ale z toho vyprávění, jak to slýcháš, tak to řešíš. Tak se jako bojíš a říkáš si, ježiš, tak radši nepůjdem, jo. V noci se zamykáš na 400 západů. Je pravda, že tam mají všude ty baráky, ty mříže. Jo, to v Portugalsku není. Tam všude baráky mají v přízemí mříže prostě. A když už tak jedete, tím si říkáte, proč ty mříže asi mají, že jo. A teď pak tam jsou vlastně ty příběhy, jo? Že se stěhují do těch baráků, že se vloupávají do baráků, že jo. A pak někteří tam i zůstanou, je těžké vykopnou. Takže jako tohle určitě 100% Španělsko má horší než Portugalsku. Tady jako nejde bez debaty. Kolik dáš jakoby teda? Kolik dáme tomu Španělsku? Portugalsku asi dáme 5. To dává smysl dávat 5. Myslíš, že 5? Úplně. Já myslím, že jo. Asi jo, no, když je to i lepší než Praha, asi jo, jako to si už nezlepšíme, máme 5. A Španěl, jakože my jsme fakt nic nevnímali špatného, jako, máme 3, no. Asi 3. Máme 3. My tam tu máme 3. Jako takhle, ve Valencii nás taky okradli, jo? Je pravda, někdy nás okradli ve Valencii. Za celý Eurotrip jsme projeli prostě skoro celou Evropu, tak nás okradli ve Valencii. Zdravotnictví další. Zdravotnictví, podle mě to je jednoduché, v Marbella a okolí Marbella. Budeme brát privátní, jo? Ty jejich neřešíme, prostě to asi není úplně top. Tam nás samozřejmě nás ošetřejí, že jako, jo? Jo, ale my bereme prostě privátní zdravotnictví, pokud tam jsou dobré kliniky a všechno. U Marbella si myslím, že to za 5, tam prostě jo, jako tam, jsou suprojí. Tam byla i přímo, i s bazénem prostě, jo, s fitkem. Tak to nemyslím to. Ne, ale je to dobrý. Slyšeli jsme i zkušenosti jakoby Čechů, který už museli třeba zavrát. Tam dáme 5 určitě. No, a v Portugalsku to nevíme, to nemáme to zkušenost, ale já jsem se koukal na ty kliniky a myslím, že to podobně jak s těma školama. Bude jich tam míň a možná tam bych ubral body, no, protože jich... Asi jak, tam nebude žádná z helikoptéru. No, tam nebude taková konkurence jich. Takže jich tam nebude tolik, jako, a někde jsem mi četl nějaký recenze, jako, že jsou takový víc, že to není úplně top, no. Jako třeba v Lisabonu budou 100%, ale tam dole, v tom Algarve, tady musím obrat body, si myslím. Sice nemáme zkušenost úplně, ale... Jako a úplně nemoc, je to pořád to evropský zdravotnictví a všechno, abych 4 třeba. Okay. Jakože v klidu to není žádný, že jsi někde v Africe, jo, to je tam nějaký sol. Jo, ale to bude to asi trošku horší. Letecká dostupnost. Letecká dostupnost je u Marbella prostě největší super věc, to je
To nejde udělat líp, jako jo, prostě jste tam za 3 hodiny. Dáme si test, důležitou věc zítra v Praze a potřebuji zítra odletět z Marbeji. Co se stane, jak to bude vypadat, jo? Dáme si Malaga, Praha, no a já seženu letenku a letím přímákem. Rovnou zítra mám přímák z Malagy, za 3 hodiny jsem v Praze. Super, to je prostě na tý Marbeji skvělý, ta dostupnost je skvělý. To pak byl i ten Marbeji efekt, že prostě se tam lítali ty lidi, protože ta dostupnost je naprosto skvělá. Během toho psychravého počasí, co je v Česku, tak jste za 3 hodiny někde, kde máte úplně léto, jako. To je prostě super. A do tý Malagy je to... Jednoznačná pětka, Španělsko. Půl hodiny. Jednoznačná pětka. Úplně top. Portugalsko je horší. Zkusíme si zadat, jo? Zkusíme si zadat to Faro. Lítá to do toho Fara. Do Lisabonu to lítá. Ale my chceme být na tom Míhu a tam je to Faro. Takže kdybych chtěl z Fara jet, jako přímák žádný, já jsem ani, mě lidi psali, že tam nějaký přímák lítá, já jsem nenašel ani, jsem hledal třeba ve 3týdenním intervalu žádný přímák, možná je to až v létě, a to pro nás to nehraje, bude. My to potřebujeme přes rok, takže prostě tady je to blbý. Zítra bych musel letět, ty kráso, s přestupama, tady je jedna, aspoň kratší, tady bylo 9 hodin, ale tady je 6 hodin. S jedním přestupem, to bude asi v Lisabonu. V Manchesteru, jo? Takže já bych musel do Anglie. Ježiši. Jo, takže to už je další komplikace, já myslím, že najdu aspoň ten přes Lisabon. 6 hodin 30 a musel bych letět do Manchesteru a z Manchesteru do Prahy, kde bych potřeboval zítra. Kdyby pozítří, tak už to seženu a to je 5 hodin 30. Což je taky hodně. A s přestupem v Lisabonu. No, ta dostupnost toho jižního Portugalska není úplně top. Takže ubereme určitě 2 body, anebo víc? Víc asi ne, zase to není úplně hrozný 5:30, to blbneš. Nemůžu brát zase úplně extra bodů, ne. Jakože v největší krizi zajedeš autem do Lisabonu a letíš přímák, jako. Takže není to zase úplně, že jsi na druhé straně země koule. No, nedal bych jako úplně, dal bych 3, ale no. Okay, tak dal bych 3, protože ten přestup mě tam štve. Tak, co tam máme dále? Takže dali jsme 3 bodíky, jdeme dál. Biznesové příležitosti, to jsem tam přidal, to souvisí docela s tou Marbeji efektem, o kterém jsem mluvil. Protože v tu dobu, co jsme byli vlastně v té Marbeji, tak já jsem měl furt nějakou schůzku a to s Čechama, který se mnou přiletěli do Marbeji řešit nějaký biznis. Že prostě zrovna tam jeli nebo byli někde vedle, že vyřešíme to. A zrovna i s těma, kterýma jsme se dlouho jako snažili domluvit nějakou schůzku v Česku a nedokázali jsme to domluvit, protože byl třeba v Brně, jo, já v Praze, on v Brně a nedokázali jsme to domluvit, ale teď do Marbeli prostě přiletěl, chápeš, to prostě, ten Marbeli efekt tam byl. Mě taky někdo psal, počas to jsme byli, že by prostě klidně, jo, jestli schůzku to a já, jo, tak můžeme si zavolat, ne, to já klidně s váma přijedu a já, no, jsem v Marbeli, jo, to nevadí, já přiletím. No, takže jako ta... Ten Marbeji efekt je něco, co prostě se nedá asi úplně replikovat asi nikde jinde, protože... Jako takhle, na obranu Portugalska, jako nebyli jsme tam tak dlouho, jako jsme byli v Marbeji. Ale teď si viděla ty letecký spoje. Ale to je už fakt, vidíš, že prostě nikdo nechce za to letět. To za prvé prostě. A za druhé ty biznisové příležitosti ještě z toho důvodu, že u té Marbeji a toho okolí prostě i jakoby toho biznesu tam, myslím, jako, že tam je prostě, že je tam prostě víc peněz v té oblasti, takže tam víc biznisových příležitostí. V tom Algarve dole to je takový ještě, že se to tam jakoby rozmachuje teprve. Biznisové příležitosti v Marbeji 100% jsou za 5, protože to je tam úplně super, mně přijde, že je to lepší, než když jsme v Česku, že najednou se ten biznis hejbal líp. A co to Portugalsko? Jako není to úplně vyzkoušené, ale bude muset srhnout body, jako už tím, jako, že tam toho tolik není, že ty horší lety, bude muset dát zase 3, člověče. Asi jo, no. Asi já přemýšlím třeba pro práci, co budem potřebovat, třeba potřebu nafotit, tak v Marbeji jsem viděla tisíce inzerátů, možností prostě i na Instagramu jsem prostě našla fotografii. 3, dáme 3. OK, 3. Tak co máme dál? Vyžití a rozmanitost. To si myslím, že asi netřeba komentovat, to jste viděli naše vlogy, to asi nemusíme úplně komentovat. V Marbeji a okolí vyžití, rozmanitost totálně top, můžete se dostanete kamkoliv, je tam i to letiště, můžete letět kamkoliv. Vedle je tam i ta hora, že jo, Sierra Nevada, pláže, hory, toto, restaurace, hodinu do Gibraltaru, všechno, Gibraltar, prostě, lodí do Afriky, jo, obchody, prostě i pro domčů, prostě je tam úplně všechno, takže 5. Tam je to prostě super. Portugalsku to vyžití asi nebude za 5 zase, ale zase bych to úplně nezhazoval, protože je to Algarve krásné. Jo, to jo. A tím, jak je to tam všechno blízko, jakoby i ty městečka a tohle, tak jako se tam dá krásně, jakoby, tak po nich jezdit tohle a proskoumávat tam ty, jenom proskoumání Algarve by nám zabralo třeba několik let, jako, takže jo, si myslím, že... A zase na obranu, vzpomeň si ty dětské věci.
Tam naopak na nás to působilo, že tam akvapark, tam další akvapark. No, tak tady bych nestrhoval úplně, nejbyl na 4, dáme 4. Bude to být horší než tam, Marbe, ale jako myslím si, že úplně super. Dáme 4, což je jako úplně jako v pohodě. To nechci, aby to vypadalo, že je to něco horšího, ale tam Marbe, prosím, mě přijde, že má úplně vše, jako tam není, co by tam chybělo. Pláže, ha, teď se dostane trošku Portugalsko do vedení, taky získá nějaký bodíky navíc. Asi jo, asi ale jo. Nemyslím si, že úplně o tolik, protože sám si řekl, dneska jsme se o tom bavili, že Marbella tím, že má prostě rozsáhlou tu obrovskou dlouhou pláž, tak si tam i najdeš ty místečka, který nejsou úplně plný těch kamenů, jako jsme to měli tam před barátem. To jo, ale ten vstup do moře je fakt hnus. A byl jsi tam? Všude jsem byl, já jsem to celý obešel tu promenádu domče, víš, já chodím 2-30 km. Ale nebyl jsi přímo všude. Všude jsem úplně všude. Kde už nebyly všude. Tam ty kameny. Ano, všude domčo. Když jsem něco viděl, že to by tam nemuselo být, tak jsem tam šel přímo se podívat a vlezl jsem tam vždycky tam. Tak dva kroky všechno jsem tam počekoval. Prostě je tam ten vstup do moře, je tam fakt hnusný a jsem úplně naštvaný, protože dneska v tom Alicante jsme objevili úplně super pláž. Kdyby takhle vypadala v té Marbe, tak Marbe nemá konkurenci v ničem. Jako. A tak tady je i ten písek, no já nechápu ten písek, ale zase třeba tady jsou vůbec mušle, to prostě musí je uměle vytvořený, to není možný, ne? Je to fake. Je to fake. No. Hele, Marbella má krásný pláž, aby to nevypadalo, že pláže jsou hnusný. Pláže jsou krásný, ale ten vstup do toho moře mě vadí, že jsou tam ty kameny, kde to tam prostě, nikdo tam nemá boty, protože jste na písci ty pláži, že jo, a chodíte fakt jako těžce do toho moře a vycházíte těžce, obzvlášť, když jsou pak vlny, tak vás to osekává ty kameny. Vadí mi, že tam jsou ty kameny prostě. Ale zase jsme tam měli tu Fuengirolu. Jakoby... To už není Marbella. No, ale je to jako půl hodiny auta. No jasně, ale prostě Marbella potřebuje strhnout bodíky za toho. Není to ale dokonalé. Zase pozor. Není to dokonalé. Na každém rohu sprchy na nohy, na každém rohu nějaký chiringuita, kde si můžeš prostě koupit nějaký drinčík, což zase v Portugalsku není. Teď řešíme pláže, ne vyžití a rozmanitost. No ale tohle je, tohle musí zapotřebovat. Nesnech se tam protlačit tu Marbellu. Marbella se strhávají body za pláž. Ne, jako strhávají se body za pláž. Pláž v Portugalsku, top. Ano, tak můžu jí dát už tu pětku? Takže přátelé, v Portugalsku, teď jste to slyšeli, Portugalsko dostává jednoznačnou pětku. Počkej, já ještě jsem Španělsko nedal. Já nesouhlasím. Portugalsko nemá pět, jo? Jako nemá tam... Vyžití a rozmanitost, bylo to v tom bodě. Pláž je pět v Portugalsku, sorry, ale já jsem v životě neviděl, jako byl jsem v Austrálii, možná jsem viděl nějaký, i byl jsem v Thajsku, možná jsem viděl nějaký hezčí. Ale jako na Evropu, na evropském kontinentu, v Evropské unii, takovéhle pláže, to je prostě úlet. Jakože úplný úlet. Neskutečný, jsou desítky kilometrů dlouhý, překrásný, pouze písčitý, jsou tam vlny, ten vibe je tam prostě úžasný, že tam nikde nejseš s lidma nacákaná, nikde, vždycky si najdeš své místečko a najdeš si ještě takový pláže, najdeš si i celou pláž pro sebe, že máš celou pláž pro sebe, kameny zleva, zprava. No, dobrý, jako... dobrý, no, tak pětku, ale... Marbella bych dala 4, míň ne. No to bych jim nedával, to ne, já to říkám jako kritizu, ale jako ty pláže jsou super, však když jsou široké, jsou krásné, jakože na chill úplně super, ale jediná výhoda, nevýhoda ty kameny v té, ten vstup mi vadí, no. Nechápu, proč tam mají prostě kde není vstup. No to, že tam mají všude takový kruháče, proč tam taky nenávají fejkový tady. Jo, tady tahle pláž, tady je úžasný, prostě to, ještě takový to. Když tam byla tahle pláž, tak nevím. Ale zase. Ale už mluvíme o pláži. 4, kde stíháme, 4 Marbella, promenáda. No tak to nebudem už, to mám o tom celý video, jednoznačná pětka ve Španělsku, souhlasíš? Ano, souhlasím. Jednoznačná pětka, nevěděl jsem jestli promenádu, dlouhá jako prase prostě, no, úžasná. No a řekni kolik dáš Portugalsku. Úžasná, nejsou tam auta u toho prostě, furt se to mění, nádherná promenáda, neviděl jsem lepší promenádu než na Marbella. Stovky, skoro 200 kilometrů prostě dlouhá promenáda. Ano. 160 km dlouhá. To je to, co potřebujeme. To je prostě něco, úlet. Prostě tady třeba v tom Alicante to byla krásná, ta promenáda, ale to je prostě kousíček, že to jde ten kilometr, 2 kilometry a tam to pak zhasne, že? A teď dneska jsme byli na další a to je zase další o něco, ale není to propojený. O ty jsem se bavil. Tak si děláš, to má 5, tam má 5 metrů. Ale je taky pěkná. Ježiši. No tak, ale to mi řekni kolik Portugalsko, protože tam ty promenády stály úplně za prd. No, ve Quarteire říkal, že to budou stavět až do fara, což by bylo super. A to máš odkud informace? To říkal ten majitel toho bytu. Aha. A když ne, tak stejně ty po té pláži můžeš jít až do fara. To je právě výhoda toho Portugalska, že ty můžeš fakt jít tu svoji túru kolem té pláže. Sice to nebude po... To je náročí. Ale to je na tom to super, mně se to teď strašně zalíbilo, protože v té Marbe je to krásná promenáda, ale jdeš prostě rovně. Tam já jsem šel z té Albufeiry, když jsem se vyrazil,
tak jsem šel po těch kopečkách nahoru, dolů, po těch skaliskách, jakoby. Ale jsou tam vyšlapané cestičky, občas tam je i nějaká lávka a byl tu nejlepší věc na světě. Já jsem byl úplně hotový a šel jsem furt kolem moře. A došel jsem až na tu pláž, která je u té Villa Moury, a u té Villa Moury už jdeš jenom po pláži do fara. Takže tu můžeš celý projít až jakoby po pláži. To je jakoby, mi přijde na tom super. Takže já si nemyslím, že by tady se mělo strhávat body Portugalsku. Jakože chceš dát pět? Já bych tam měl pět. To nesouhlasím. K naším účelům. Já tady boduju teď náš účel. To, co miluju nejvíc na světě, že si dám prostě práci do sluchátek, můžu být tu pracovní dobu ne v kanceláři, ale můžu 30 km jít kolem moře za slunce. To je nejlepší věc na světě. A tohle prostě je pro mě docela fajn. No. Jako, je to jiný, rozhodně, jo? Tak sundáme jeden, no. 160 km je 160 km. No, tak sundáme jeden, dobře. Ale jako mně se to líbilo, že to bylo takový přírodní. Jo, to jo, ale a že jako prostě jsem tam byl sám, prostě bylo to, mělo to strašný kouzlo. Jako vadí mi, že ty dávám 4, to mám kvůli tobě, abych to nějak klidně pěl. Jdeme dál. Vibe. Vibe, no. Hele, ta vibe, myslím, že nemusíme okecávat, zase to je jednoznačně pět Marbella, protože to jsme říkali celou dobu. Jo, tam jsme se cítili. Cítili jsme se tam prostě super, ten vibe je tam skvělej, prostě jak to tam žije. Co vibe Portugalsko? Když jsem se cítila naprosto uchvácený. Jak jsi našla černý mušle. Byla ta pláž, teď to bude znít blbě, ale v té Valle de Lobo, na kterou se mě snažil utáhnout, ne. Ale já jsem bík, já prostě mám ráda hezký věci, hezký čtvrti. Ale jakoby to nechme stranou, ale na ta pláž, když jsem stála na ty pláži a točila jsem si tam ty děti při tom západu slunce, to byl pro mě úplně neskutečný vibe a říkala jsem si, jo, tady to dokážu, jako tady dokážu být happy. Takže dávám pět bodů. Ale jako jenom tam, jako třeba kde jsme byli v té kvartejře a i předtím, kde jsme tak byli, dáme tak čtyři body. Tam jsem to moc začala. Čtyři body, jsou asi čtyři body. Jo. Čtyři body. Je to jiný vibe, ale je tam prostě taky, že prostě, necháme tam čtyři. Okay. Necháme čtyři, okay. Jdeme dál. Další bod, přátelskost. Tady Španěl trošku mu ubereme body. Ale zase asi ne za stolik, protože třeba co se děje. Tak počkej, tak začneme naopak. Nejdřív Portugalsko máme okay. Full, pět. Protože tam je to jednoznačná pět. Pětka. Jo. Portugalsko je jednoznačná pětka, ty lidi jsou tam úplně jako top, to se nedá popsat. Všichni se s váma chtějí bavit. Jsou přátelští. Jsou přátelští, umí anglicky. A hlavně, když ty na ně začneš mluvit anglicky, oni na tebe nezačnou sypat portugalštinu. No, což mi přijde jako neslušný. Jako víš, a když na ně mluvíš anglicky, a on na tebe začne splývat španělštinu tady všude. Jako by ti dává najevo nauci španělské, no trvá mě s angličtinou, tak mi to jako trošku vadí. Jako to je, kdybych já mluvil, kdyby na mě někdo začal mluvit anglicky a na něj začal volat česky a tvář se na něj opravdu mluví česky. Jako, že, jako, jo, že, jo, tady to máš pravdu, že vlastně ty to všude, dneska taky, včera taky, no, i tady jo, v Alicante, ta vůbec neuměla. Tady to Španělé dělají, no. To vím, ale Španěl, nechci být úplně jako zase říct, jako že ne, to máme jsou horší národnosti, si myslím. Ale už i za tu krátkou dobu jsme tady měli nějaké konflikty, že jo, teda Španěla. No, v tom Španělu si myslím, že občas vnímáme aroganci, občas vnímáme, že jsou hodně konfliktní, ano. I mezi sebou. Jakože necítím to tam rozhodně. Ale to se třeba na děti jsou, to víme, že na ty děti na jsou děti jako jsou bomba. Super. To zase jako jiný národnosti takhle úplně třeba nejsou. Ale já třeba bych mi měl klidně i trojku. Jako. Až takhle? A já bych mi sunal i na trojku. Jako. Tři nebo čtyři, jako. Tak já nevím. No tak dáme čtyři, dobře. No, tak nebudu to přehádět. Dáme čtyři. Poslední dvě, přátelé. Takže jídlo. V Marbe je jednoznačně pět, tam prostě. Tam jsme se ani jednou nešlápli. Ani jednou jsme se nenajedli špatně v Marbella, ani jednou. Portugalsko, tam asi se můžeš seknout. A to jídlo, hodně dobré tam měli taky, že jo, pak jsme našli ty super restaurace. Takže jako to tam nechybí, ale určitě se tam toho bude míň a podle mě se můžeš i seknout. Tam nedá se to srovnat jakoby s tím jídlem, co se dá všechno sehnat v Marbella. A ceny. Tady vyhraje Portugalsko, protože Marbella tady úplně doháje, tak to jim to dostane snad nula, ne? Nebo počkej. A tak to zase neblbní. Tady určitě vyhraje Portugalsko, hej, tam by měl dostat asi pětku, protože tam jsme se našrali úplně jakože, jak jsi přišla, donesla si jako super jídlo, super, bylo vynikající, mě to jako skvěle chutnalo a pak jsi mi řekla, že stalo 40 euro pro celou rodinu a ještě jsi tam přinesla k tomu ještě a další tři, já nevím, saláty, tohle, jakože a ceny celé, úplně... Samozřejmě najdete tam i drahý restaurace v Portugalsku, ale najdete i hodně dobré jídlo za hodně levno. Takže jednoznačně pět Portugalsko. A Marbella tady si myslím, že by se měl strhnout víc než jeden stopro, protože ty ceny jsou tam jako hodně velký. Že třeba jsme nechali 200 euro naše no, rodina. Jako já jsem koukala na výpis banky a za jeden jsem tam měla i 6 000.
6000 za náš oběd. A nebo to bylo i s kamarádem. Možná i s někým, no, teď si nejsem jistý. Ne, to jsme byli jenom my. Ne, to moc. Měli jsme 200 euro. Ne, to moc. Měli jsme 200 euro jenom my. Temo. Tady musíme sundat hodně, protože tam je to drahé jako prase. Jakože ve Španělsku se můžete taky najít levně. Myslím, že i v Marbeji se dají najít, ale zrovna v tom Středisku, kde my jsme chtěli žít, to vypadá blbě. Tam jsou jako prostě drahý. Ale to jsou jako restaurace. Zase na druhou stranu jídlo nebylo tak drahé, ne? Když jsme nakupovali v tom obchoďáku. Bylo to v pohodě? Srovnatelný třeba i s Chorvatskem, jako prostě jo. Potraviny, když jsem šel. Jo, nakupu. Takže ale jakoby... No ale ty restaurace musí dostat tady, prostě ty byly fakt jako drahý. Dáme trojku. Co ty na to? Taky. Já se mám takový dojem, že to vyjde, ty vole. Že to bude až plichta? jestli to bude plichta, jak se z toho zmází. Už to máte někdo spočítaný, přátelé? Už to máte někdo spočítaný, tak já jdu počítat. Ty jo, tak ty to bude napíravý. 5 plus 3 Nevynechal jsi tu jednu pětku? Ne, 59. Jsi jistý? Jsem aplikovaný matematik. Já. 59 Španělsko. 55 Portugalsko. 55, jo, takže o 4 body. Ale, Domčo, tady je zásadní věc. Vyhrálo Španělsko 59, Portugalsko 55. Daně, Španělsko dostává 0 bodů, Portugalsko 5. 5? 60. Počkej, 5? Portugalsko vyhrálo. Jak můžeš dát 5? Protože jsou lepší než v Česku ještě. Cože? Dám 5. To jsi jako kde vzal, že jsou ještě lepší než v Česku? Když jsi mi to ne, když jsi mi říkal, že ne. No nejsou, ale na ten program jo? Aha. No, to je na 10 let. Přátelé. Obrigado. Obrigado. Saída. Casa místo casa. Ne, to si dělám samozřejmě, to jsem tady samozřejmě přehnal. No takže přátelé, je to na knap, proto jsme se to snažili dělat a moc nám to vlastně nepomohlo. Tady máme Španělsko 59. A Portugalsko 55. Ale když se tam započítají ty daně, kdyby jsme někdy přemýšleli, že to budeme chtít, teda, že kdyby se nám tak zalíbilo a chtěli by se tam fakt žít celý rok, že děti by fakt nechtěli z té školy pryč, tak my pak máme problém, že jo? Tak tady to Španělsko dostane strhnutý body, protože tam bude 100% nula, jo? Za současných podmínek je to prostě strašný, co tam všechno mají jako za daně, to je hrozné. Je to fakt strašný, jako je to jedna z nejhorších zemí, snad kam se mohli jet, jako co se týče tohodle. Takže tam prostě dostanou nula. A Portugalsko nevím, asi bych jim nedal úplně 5, jo, protože oni je nemají zas tak lepší, ale je tam ten program, který by nám na 10 let s něma aspoň pomohl. Takže by třeba nedostal 5, dostal by třeba 3 nebo 4 a byli bychom úplnou remízu, ty vole. A měli bychom úplnou remízu. Takže jako co teď jako? Mamo, co budem dělat? Jedem do Brna. Do Brntálu. Sakra! Nejsem mastnej. Seš? Je to Španělské mastný, tady z Portugalsku jsem nebyl vůbec mastný. No, takže vlastně, tak jsme rádi, že jste byli u našeho rozhodování, kde jsme rozhodli, že jsme se vlastně nerozhodli. Super závěr tady. Skvělý závěr tady našeho rozhodování, ale přátelé. Závěr to ještě není. Myslím si, že to, přesně tak, závěr to ještě není. Protože tohle jsou dvě země, které jakoby rozhodujeme tady z tohohle pohledu toho jižního Pyrenejského poloostrava. Svět je velký místo. To jo, ale my máme pořád podmínku té Evropské unie a my máme teď v plánu a prozradím vám vlastně, že my přemýšlíme teď v současnosti nad 5 lokalitama. Ještě nemyslím? Ne. Přemýšlíme nad Španělskem, přemýšlíme nad Portugalskem, proto tady byli, ty tam jsou prostě v tom finále. Přemýšlíme dále nad dalšíma třema zeměma, z toho dvě jsou v Evropské unii, který chceme, jednu ještě navštívíme po cestě domů, možná se uděláme vlog. Jednu bychom tam rádi zaletěli ještě. A pak je tam jedna destinace, která je jediná, co není v Evropské unii, ale teoreticky by mohla vyřešit úplně všechno. Ale je to takový žolík soutěže, sice není v Evropské unii, ale má potenciál spoustu těch věcí jako řešit na 5, si myslím. Všechny. Spoustu těch věcí má potenciál řešit ano, na 5 ano, nebo na 4. Takže tam je velká šance, ale... Všechny tyhle země mají společný jmenovatel a to je počasí. Samozřejmě. No tak to je jasný, to je úplně na začátku. Až za školy, kdy to víme. No, ale tohle je teda další, jediný žolík tam, no. A myslím si, že z tohohle žolíka, protože my to tam budeme chtít vyzkoušet určitě, 100% na další dobu, z tohohle žolíka teoreticky by mohla vzniknout druhá série Demeldíkovic, protože jsme tam takhle dlouho nikdy nebyli a budeme to tam chtít poznat. A možná je to žolík, no, tak uvidíme. Ale jinak jsou stále ve hře všech těchto 5 lokalit, které máme v hlavě a
rozhodujeme se, obepisujeme pořád ty školy, komunikujeme s něma tohle, zjišťujeme všechno dokola. No a nějak to prostě dáme, ten plán se nemění, pořád se chceme přestěhovat k moři, pořád se chceme přestěhovat ke sluníčku, minimálně alespoň na tu část toho roku a děláme ty kroky k tomu, aby to tak bylo, no. Takže si myslím, že to dáme nějak dokupy a já už to dělám strašně dlouhý, pane bože. A to jsem mohla říct, že jsem takhle mastnej. Jako na dálku nevypadáš tak hrozně. Jak se zase směje svým vtipům, já to dělá prostě celý život, ty vole. Chápeš to? Tak jo, přátelé, doufám, že jste rádi, že byl zase nějaký vlog. Myslím si, že je hodně dlouhý, tak to nevím, jestli to tady nahrávám do příštího roku, nebo tady tímhle jistý ten, co tady bude na tomhle hotelu. Děkuji, že jste se koukali. Mějte se hezky, nezapomeňte si vyzvenout tu akci zdarma až do hodnoty 2,5 korun. Návod popisku videa. Taky nezapomeňte, že máme skvělý máslička, čokoládičky, grizzly.cz/mamadomiša a taky nový náušnice. Ano, to taky. No podívej, jo, to jste ani neviděli, na Instagramu jsme pošli novou kolekci a tyhle náušnice se vyprodaly za 2 hodiny. Už je nemáme, takže vám je tady nemůžu vám dát, ale tyhle se vyprodaly za 2 hodiny na uši.cz, tak třeba někdy zase budou. Tak jo, mějte se hezky. A samozřejmě nás nezapomeňte sledovat. Ano, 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 ale už to jsme skončili. Mama Domiša, Erik Meldík, mějte se hezky a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj! Takže to dá. Ježíš, to je tvoje napíchaná. Já už ji nemám. Mně už to zmizelo, no to ty už to ani nepoznáš, ty no, babi. Já si už ani nepamatuji, jak moje pusa vypadala.